Čus. Čus. Lidi, dneska jsem se rozhodl, že včera už jsme natáčeli asi 4 videa, tak jsem je dal večer na YouTube. A takhle furt to sleduju, ty odběratele, a já to takhle najednou mi to stoupá. Lidi, vy si asi říkáte prostě 24 odběratelů. To je nic. Že to je 0, ale pro nás, samozřejmě pro nás, to znamená hodně. My ten kanál máme chvíli, jako. Pro mě to znamená fakt hodně a prostě budu rád, když furt ty lajky, klidně i dislikey budete dávat a hlavně odběratele. Furt je stoupejte, určitě budeme pro vás dělat nějaký lepší videa, snažíme se prostě něco furt vymýšlet a prostě budeme rádi, když furt budete dávat ty odběry a za to vám strašně moc děkuji za těch 23 děkujeme za těch 23 odběrů. A já bych vám chtěl říct, nebo chtěli bychom vám říct nějaké informace, co jsou na prázdniny, protože už všichni víte, že prázdniny začaly. Konečně. A chtěli jsme vám říct, že v pátek, tenhle pátek, až bude jakoby za týden, přesně za týden, kdy tohle video vydáme, tak jedeme na tábor a to budou ještě do pátku by mohly být nějaký ty videa, ale pak neočekávajte ten termín, kdy prostě už nebudeme moc vydávat videa, protože budeme na táboře, takže nějaký videa předtočíme a pak je tam budeme házet postupně. Což byla první věc. Pak druhá věc, že bychom chtěli poděkovat tomu klukovi, co nám pomohl nás zveřejnit, protože nás dal na facebookovou stránku. Díky Honzo, Zdychinec. Takže ti moc díky, my se známe osobně, takže... A i pomohl i mě na můj kanál, protože on mě tam vlastně taky zveřejnil a na mém kanálu už se to taky docela hodně zvedlo. Takže mu fakt děkujeme z naší strany. Chceš ještě něco říct? Ne. Lidi, tohleto video teď nebude konec, my jsme tady na takovém hřišti, prostě tady jsou nějaký grafity a my se teď budeme někam vydat a budeme se zase povídat o nějakém vlog, takže zatím čus. Takže... Lidi, já bych sem teď jenom předal slovo Silmanovi a on nám prostě něco dneska řekne, co se nám prostě stalo za takovou náhodu, prostě autem jedeme a... No, já vám to řeknu. Tak, stala se taková věc, jo? Prostě jedeme autem, jedeme na nějaký určitý místo, to vám neřekneme, a jedeme prostě autem a teďka jako prostě přechod normální, tam jde bába s basketbalovým košem a jde. No, prostě je skuřka hrozná. Jde a dribluje si. Táta otevře okýnko a začne na něj zřovat, protože... To si děláš prdel! Představíte si to, že prostě stojíte na červené, už vás štve to, že tam ta červená prostě spadla a prostě nějaká paní jde a prostě no. Vemte si, že to je za prvý ohrožení, jakože to, kdyby vám ten míč utekl, tak Bůh ví, třeba spadne do druhého pruhu a Bůh ví co. Takže jako táta na ní začal hned kérovat, takže to no. A další věc je, že ta paní jako docela, jakože pak jenom ho docela slušně jako poslal že táta takový rapl trošku, takže ona takový, aby se to posral, no, prostě takový keci, no, takže tak, no. Takže zatím. Lidi, teď jsme na tom hřišti, jak včera jsme hráli s Topzem, s klukama, jakoby se Silmanem a s našima fanouškama, takže to se nevšímejte, to je nějaká bruska, nebo... Jsme tady, teď jsme zazvonili na jednoho kluka, ten včera byl taky myslím s náma a půjde ven a teď prostě teď budeme takhle někde, je tu strašný vedro, jak bychom šli už na plavárnu, ale Silman má tu nohu, no. Takže lidi, já si myslím, že pro toto video by to asi mohlo stačit a ještě natočíme dneska tak dvě videa, takže Silman se s váma loučí. Čus. A já taky. Čus.